Ahoj všichni, já vás zdravím dalším videu, udělali si sám. Tak, a dneska mám tady takový experiment s žábou. A já už jsem ho ukazovala, hraj si se mnou hračky pro děti. A on je takový fialovo-modrá. A roste. To znamená, xkrát změní svou velikost, trvá to asi 3 až 7 dní. Musí se prostě jenom dát do vody a potom prostě pořádně vyroste. Mně se teda osobně zdá už teď docela velký, zkusím ho pak proměřit, ale prostě se dá do vody a uvidíme, co se stane. Takže vzala jsem si tady trojúhelník na to a změřím ho, že kolik? Řekla bych 9 cm. No a pokud bych se měl třikrát zvětšit, tak to bude 27 cm, tak to znamená, to je mnohem větší ještě než celé to pravítko. Takže asi nějak takhle. Takže zhruba. No mně se to ani nevejde sem na obrazovku, takže zhruba sem někam, takže takhle velký by měl být. Tenhle žabák. Takže první, co uděláme, dáme ho teda do vody. A teď je to momentálně takové tvrdé, úplně jak prostě klasický kousek plastu. Takže teď ho dáme do vody a budeme čekat. Vždycky budu dělat update video v dalších dnech, abyste viděli, jak to roste. Já jsem na to dost nabnutá, takže uvidíme. Doufám, že zůstanete se mnou. A pokud se vám to bude líbit, palec nahoru. Určitě budu mít radost. Klidně napište do komentářů, co tomuhle tomu říkáte. Odebírejte. A já se budu teda těšit příště. Mějte se krásně, ahoj.